Stones 2018, tedy Kameny 2018. To bylo pásmo workshopů pro žáky základních škol, které se odehrávaly ve velkém zasedacím sále Mosteckého magistrátu a jak název napovídá, týkaly se přírodovědné oblasti, přesněji poznávání hornin, tedy základů geologie. Tyto akce, která je pořádána v rámci polytechnického vzdělávání a organizuje to tady statutární město Most ve spolupráci s Vysokou školou Báňskou technickou univerzitou Ostrava a s Institutem kombinovaného vzdělání. Během 4 dnů navštívilo tuto akci na 500 žáků 9. tříd, pro které byly přichystány 3 úkoly. Jedním z nich je vlastně měření teodolitem, druhým úkolem bylo poznávání hornin a minerálů a třetím úkolem bylo vlastně určení stupnice tvrdosti u vybraných vzorků minerálů. Zkrátka i v době GPS se hodí zaměřování pomocí teodolitu. Tady uvidíš bílý kříž, tady to nahoře, vidíš ho? Vidíš se tam? No. A není minerál jako minerál. Jakou úroveň znalostí mostečtí deváťáci na této akci předvedli? Ta spojitost mezi horninou, chemií a dalšími obory a využití trošičku je slabší, ale celkově jsme velice spokojení. Co bylo hlavní motivací k uspořádání této série workshopů? Aby studenti si uvědomili, že nerostné suroviny nás provázejí celým životem. A pochopitelně šlo i o jistou formu ukázky zajímavého a velice perspektivního studijního a pracovního oboru. Před specializovanou vysokou školou je prý dobré absolvovat středoškolské vzdělání na jakékoliv škole s polytechnickým zaměřením.